Hledáte tohle? Ano, Tohle. Dobře. Můžeš nám to vrátit? Ne, myslím, že ne. Pro vás je špatný, že jsem patriot. A nedovolím nějakým ruským zmrdům, aby přijeli k nám do města a odpálili ho nějakou bombou. Jenom nám to vrať, Roláku. Jo, tak dobře, vrátím vám to. Když si proto tenhle seráč přijde a vezme si to. Myslím, že mluví s Mluví o to. Podle všeho mluví o mně. Určitě. Lejne? Ahoj. Vrátíš mi, prosím tě, tu plechovku. Jo, jistě. Aha. Tak jo. Kurva! Napálil mi do ksichtu! Jo. Minutku, jo? Poslouchejte. Ten kluk tě znova a znova namlátil. Dělá si z tebe panáka. On tě ponižuje, on tě strapňuje. Kolo štěstěny se zastavilo a vykopl tě zase tady, naprosto poraženýho. Nic z toho mi vážně nepomáhá. Vím, už to přichází, přijde trpělivost. Možná bys měl něco udělat jinak. Co je to za řeči, tak sem pojď a ukaž se. Jseš lepší než on. Amerika! Možná, že ne o moc, ale trochu. Jseš svatý patron totálních zoufalců. Jseš naprosto intoxikovaný. Všechny tu můžeš zabít. Jseš přece kurva ničema. Díl čekat nebudu, dělej. Dokážeš to. Dostaneš nás odsud, vole. Budeš velký hrdina. Henrik blbej Iglesias. Tu písečku miluješ, ne? Písničku kurva miluju! Ukaž, co v tobě je, dělej. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath. Sau! Do prdele! Nic z toho, kurva, co jste řekli, nefunguje! Nakopem jim prdel a půjdem kurva domů. Platí. Ne, ne, ne! No to mě poser, to je pocit! Černobyl. Da svidania. Da. Martina Navratilová, Smirnov Nalep. Privět, na zdоровě. Přesně, jsme Rusové, špioni. Jo, právě jsem mluvil rusky. Otrhne víčko a celý to tu vybouchne. Počítejte pospátku od 50 a pak si zalezte pod koberec. Nebo to schytáte.